muskinu ten pikex, ale... Automatycznie, nevím. A teď dostáš pikex i backblend, to se předtím nedostává. Pojď pokusat to, toho Ironmana. Jakoby já ho nemám jak pokusnout. Je cracklej. Dobrý, já jsem stál bomby docela. Kde se vyhýlou? Nice. Tě vyhýloval? Zničím barele? Aha, to ničí tvar po jednom. Oh. Ty píčo, tak já jsem dead. A, já mám tohle, ne? Do Ironmana, jo? Jak vyskočím z koule? Já se šutím, já se já mám low, ale. Dostal 200 ode mě skoro. Nice. No, já jsem neměl hápka už. To ještě slumím, kam to řvák svině. Já šutím, ale já mám strašně low. A ten týpek taky. On nemá do, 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 do. Ten jeden má jedno, ten má jedno, víš to. Nice. Když Iron Man je blej. Tak pojď, bro. Ty tě má. A oh, já jsem si dát kouli, ona mě hodil kladivo, kurva. Osral. Čaploj. On proti mě nic neudělá, kámo. Tak... Dostal zase ten Iron Man. Je na head, yellow, jak svině. Nice. Aha, ten je Iron Man. Jdu do koule. Čuji. Já ho drážím. Má jedno HP. Dostal zase to bro, tak... Dead. Nice. Takže jsem mu to. To jsem nejlepší Marvel hráč podle mě. A jsem mu kouli. Nice. Hello. A Max žije ještě do píče. Já jsem dead asi. Hm. Dead. Nice. Třeba hráku. To jsem nenahetoval ani. Ale už jdu. Čekaj, já mu dám kladivo. Já dám matro. Ah! Dobrý, mám 3 HP. To mě zabilo. Iron Man má white, kámo. Iron Man dead. Je v kouli ten týpeček. To je mrtka, kámo. Dobrý, ale má 200 max. Kde je? Ne? Jo, ne. Ať mu kladiva přistane. Kurva. Dostává, white. Dostává, white, nice. O, au. Mám taky low, no. Ale jak se jmenuje to? Mrý, utíkám. On to zničil. Ok, jsem dadase. Jdu nahoru. Iron Man dostal 90, jeden? Já spadl. 100 dostal Iron Man. Já jsem spadl úplně dolů. Já se nechám zabít na zanu. Dead. Nice, letím. Mám, nemá koule. Du. Máš kladivo? Nice. Přistál ten. Plezen. Na Iron Man. Kam mě odhodil do píče? Mám matra. Dobrý. Vyhráli jsme, bude. Chci kill, kurva, ještě. Nice, easy. Čím víc killu, tím líp, že jo? Jo, ale tak to je stejně asi jedno, podle mě. Jakoby postup minule byl... 130, no. 125, takže dáme 130. A máme to na jistotu, s tím, že ještě budeme mít hodně killů. Čadombo. OK. Mluví líze. Stačí 5 her, no. No, 6. Buď 6 výher, nebo 5 s jedním čokem. Holy Hedges. Co máš? Mám Iron Mana. Když tak, když budu dead, tak jenom utíkej si Wolverinem, jo? To je pak free. Jdu na ně naletět. Na mě přiletěl, Wolverine. Pokusu Iron Mana. Aha, okay. To je Iron Man.
Aha, počkej. On legit neví, jak se, on je legit totálně... Tak jdu k tobě, já jdu. Totální ňouma. Okej, okay, no tak to je free kill, no. Tak je legit totální ňouma. Mm. Pojďme na farmit killy. Ne, kde je ten druhý? Tady. To budou free killy tohle, no. Tak si tam třeba prostě silver. Má bílý, má bílý. Já fokusuju to druhý. Má tak 100 white, to je ten tvůj. Ten má white. A on trefil kladivo, no way. To co je za tapeky? Tak tady budeme mít tak 20 killů. Ne, brach se. Co? Já kladivo, jsi to dostal? Yeah. Mě fokusuje Iron Man. Au! Dostává ode mě. Nice. Já si chcípnu, ale už. Halo, tak si stihl. Taky to týdnu možná. 55, má jedno. Co jde? Jsem měl 8 hápek. Já utíkám. Tam kilo. Já se regeneruju tím Wolverinem. Já vím, no, to free. Ještě někdo nahitovaný? Nebo oba přistále? Jednou jsem hitu, asi ne. Ten borci kempí prostě. Týp si prohrávají opět kivu, a čemu ty tam je v zóně. Pokusu Ironmana. Ironman 100. Má jedno. Skoro, má, no. Bore zase letí. Já nadhodím teďka. Haló. Jak? Já jsem obnovil ten glider, jak jsem ho nahodil. On dostal free hit teď. Já jsem mohl hitnout, kurva. Au. Takhle? Má jedno. Čo, zase nahodím. O. Bro, kam zodletěl? Halo, vrať se, než umřeš. No. Iron Man 100? Asi chcíknu, ale. A nice. Crackley? Má jedno. Sta? Kam však, jak to klačil tady? Čem kolik mám hápek? Kde je? Já ho nevidím. Letí. A možná sejmu. Dead? Ah, jsem dead. Ne! No. K12 Valji, dostávaj. To co je za tapeky? Pojď, dáme 20 kilo. No to asi nedáme. Mohli bysme, no. Já jsem za tím bajdově ani jednou neumřel. Já vím, no, jak máš toho Wolverina. Rip. Mrý, dead. On to docela zakrý. On po mě ani nejde, chápeš? On je Wolverine a já jsem na zemi Iron Man, on po mě nejde. Nejlepší najebanej ten tapek. Pojď sem. Nevidím ho. Já ho nevidím, kámo, to je sračka. No kde je ten v té zóně? Nevím, tady je. Kam on si dělá? Kamo, až úplně najebaní. Já nevím, co se dělá. Halo, mě to nestaví. Pojď, ještě jeden kill. Rychle! Halo, to jak dlouho letím dolů? Iron Man, rychle. Dobrý, mám ho. Má tam na shieldy to už je Uber. Co Uber? GG, 15-5, bro. Tak to je insane, no. To je ofám, takže. To je zdravý demo. Ne, to je až v sobotu. Až v sobotu se hraje, okej, tohle je na mozky. Ty nehrál s Jukem. Protože nemohl hrát. A ty máš někoho na tu sobotu? No. Tak já dám klidně sebou. Ještě říkám, že píše retro. Jo, on Juk nebude hrát v sobotu. Tak klidně dám sebou. Okay. Tak my jsme hráli ty triáže, jo? Mám Wolverina. Já mám Hulka, piče. Aha, no tak bylo zajímavý. Ale máš beam, ne? Má soda. Jsou na hitovaní, ale. Máš ho? No, jednoho. Kurva. The fuck? Mám beam? Jo, tak mám. Jo, tohle bude o utíkání, no, docela. Nevím, kde je. On tamhle utíká. Dobrý, takže jsem beam, nemá beam. Za 150. Nice, kdo za 150 dostal. A já nevidím přes tu vodu. On je u mě. Má jedno. A. Má jedno HP. Má jenom utíkání, ne?
Kámo. Tohle bude pay, no, tohle jakoby. Ale já umřu, ale. Můžeš mi vysvětlit, proč mi bloknul všechno? Za 110, za 110. Dobrý, hov ty kokot. Nice. On je minul, ježiš, to je debil. Dostal 100? Jako tohle bude o utíkání jenom doslova. Oni mě budou hantit, takže můžeš dávat free hity lasera. 150. Nice. Doč. Holy shit. Za 100? Hard dodged, man. Pojď normálně jenom utíkat. A bude mi laserovat a házat kladiva. Já bych lát, no ale ty mě blokuje z... What the fuck? Já tě můžu pomoct. Pojď. Já mám to minul, kurva. Já mám to taky dodge, no pojď střílej. Dobrý dodge. To je free, no. Dostal za 100, dostal za 100. Jeden má 100 white. Musíme dát kladiva a laser ve stejnou dobu. A máme jednoho. Počkej. Vejsme laser. Nemá laser tam tejpek. Ano, budeš někoho hitneš laserem, tak ho finishni. To nejde, legit, on to dodgeuje všechno. Co je za... Já mu to taky dodgeuju, no. Au. To je za hru, kámo. Nevím, jakoby, ale vyhráváme zatím, tak utíkej jenom. Za 150. Nice. 400 byte. Ne. Kurva, pořád je to o jedno jenom, ale mě se nás chtěl dodgenout. Já utíkám, já furt utíkám. My letíme spolu, s tím tapekem. Počkej. 100. Za 150, ten jsi. O, já dostal, tak unlucky laser. Ježi, on je low jak svině tenhle. Já jdu hantit. Tak jsem jako ani jednoho nehytl. Oni mají oba white! To je free! Mají jedno, dead! Tenhle má taky white, tenhle má white. Tref ho. Dead. Nice! Oh, já got him! Okej, okay, 3 killy. A jenom utíkáme. I guess I'm running now. No, jako utíkaj, je to free legit. No, my tady nemáme moc kam jako utíkat. Dostal za 100? No dobrý. Nice, ty se dodžil. Takže stačí dodžovat jenom ten laser. No však jo, to je free jak svině. Jeden má, když tak kladivo ještě, jo, tak bacha. No to fucko mi sekl. Dobrý. Au. Ježiš. Halo, můžu jít nahoru? Dobrý. Nikol jsem 150 nedal. Ah, fucking ten. Halo, nahoru. Ježiš, jo, to můžeš klidně už umřít. That's fucking... Jdu in. Tak tohle bylo zajímavý, no? Jo, no. Tohle jako nechci už dostat, to je dobrá sračka tohle. Tady jenom utíkáme jak retardi. Čak ubyde. Tam ten typek mě netrafil snad ani jednou tím laserem. Jo, jo. Ok, Stark, no, tak tady je to na píči docela. Finals? To by mohly být botě. Mám Hulka. No, já mám fucking Stark, nebo já mám ten, jako Doom mám s laserem. A oni mají lepší landing. Oni mají taky laser. Já mám, protože já mám taky laser. Máme dva lasery, jo? Tak bacha. Jeden 150. To 150 taky, já jsem dead. Aha, já jsem skočil dolů. Pičo. Já nevím, kde jsou. Já mám 10 HP. Skoro jsem ho dostal do komba. My si dáme za 150, aba. Zas dead. Nice. Já mu dám do komba, mám ho v kombu. Já jsem nejlepší sniper, mám 10 HP. Mám tohle je nejlepší dělat. FOVčko. Já jsem si ho uskočit, kurva. Píči, jsem měl dát glider. 150? No, já budu dávat glider, jak vystřelí laser, to je free pak. Yeah. Dobrý, 150 růžovej. Má je white, bye. Jsem dead. Nice, mám ho v kombu. Oh, tak to. Ne, dobrý dodžel. Mě hitlo. Dobrý, já taky hitu. Stopa nedostal. Jde do komba. A oh, on to dodžel dobře. Můžu vyskočit, prosím? Můžu... Má je legit jedno HP. Jo. Utíkej, já to zakranil. Oh! Nice.
Dal jsi mu? Jo. Tak já jsem udal taky, no. Dobrý, já jsem to dodělal ještě. Pardon. Ne, já jsem dead. Dead. Nice. Počkej, cože, on mi to všechno bloknul, ale je dead. Ty píč, on dodělal tím tornádem, dobře. Jo. Kde? Je na hangáru. Pokus toho modrýho, jo, laserem. On vyskočil. Yeah. Dobrý, růžový taky minul. A modrý trefil do cíči. Ten modrý. On jsou oba u mě. On mě trefil. Jo, já jsem na hit, jakoby, já moc já nemůžu. Já spraju, utíkej. 150 růžový, ale jsem dead. Růžový má za 100 pád, jo. Dead? Znovu za 150 teda? Má jedno. Dead. Kdo dal první kill, my nebo oni? To vůbec nevím. Myslím, že my, ne? A dobrý, dostal stopada. Já vím, no. Já mu zruším laser! Dobrý, růžový nemá laser, ale... A počkej, co? On mě hitl? On mě ani neříkej, že mě hitl takhle do offside. A držku do offside, možná to. Jdu za tebou, dávám laser. Dávám mu. Dead. Nice, pěkně. Ahoj, jsem taky dostal laser, kurva. Já. On mi to zruší. Nice. Utíkej. Je to tě? On to myslel? Jo. Dej mu! Bullet! Halo, nice. Má minus 120 dostal. Oni mi dají laser asi. Za 150 ten růžovej? Za 150 růžovej taky. Halo, tak fokus. Dead. Kde má dva jít? A, nesil jsem. To je jedna, to na mě to můžem dát. Teď legit stačí chillovat. Já zabiju toho modrýho, na to. Aha, zary, díky. To jsi na 152. Růžovej 150, kurva. Já jsem spadl dolů. Já taky. Já fokus toho růžovýho, kámo. Nice. Učit. Nadhazu. Nice, GG. Imagine, tryhardit. No ještě jsem ho zabil skoro. Kdo ale si killy navíc, no. Jsme žáky mohli. Jo, aha, my u těch killů máme to kolečko a to znamená, kdo dá první kill. Aha, jsem se všiml. A dali jsme ho jméno, nebo oni? Jo, měli jsme ho jméno. Okej, díky, že jsem nevěděl. Okej, nice. First